Haleluja. Bůh je dobrý. Amen. Dneska a pro tebe. Amen. A on chce způsobit něco dobrého ve tvém životě. Protože Hospodinovo milosrdenství je věčné. Hospodinova dobrota, jeho milost, kterou ti prokazuje. Ať jsme si to zasloužili, nebo nezasloužili, nikdo jsme si to nezasloužili. Protože Boží měřítka jsou jiné než ty lidské. Boží přízeň si nejde zasloužit. Ale Bůh je dobrý a on chce něco způsobit ve tvém životě. Věřím, že už způsobil, protože chvála a uctívání v tu chvíli se setkává nebe se zemí. Bůh se setkává s člověkem. Bůh přichází, protože ty se přibližuješ k Bohu, když chválíš a uctíváš, a on se přibližuje k tobě. Je to úplně normální boží reakce. Bůh slyší hlas svých dětí. Bůh slyší, když k němu voláme. Bůh slyší, když si myslíme, že on neslyší. Bůh slyší. Když si myslíme, že naše modlitby nefungují, že nemají odezvu, že Bůh asi na to zapomněl, co mu říkáme každý den, nebo tu věc, kterou mu předkládáme, tak věz, že Bůh o tom dělá. Bůh o tom dělá. Bůh o tom dělá. A on chce tu změnu, kterou ty chceš, udělat ještě daleko víc ve tvém životě. Nemůžeš mít nikdy větší touhu, ještě než Bůh. Bůh má větší touhu, aby přišla ta změna do tvého života, než ji máš ty. Bůh má větší touhu. Bůh má pro tebe daleko lepší věci. Haleluja. Teď jsme byli týden na dovolené, kde jsme byli v Boží přítomnosti, bylo tam dopoledne shromáždění, večer shromáždění, byla tam dvakrát v týdnu, tam proběhla evangelizace v městě Tábor, bylo to v Sezimově Ústí, to je takový, já tomu říkám předměstí Tábora, oni ty města jsou hodně spojeny, je to taková konglomerace, a takže lidi slyšeli o Bohu. A zůstat v Boží přítomnosti je úplně to nejlepší, co můžeš udělat. Zůstat v Boží přítomnosti je to nejlepší, co můžeš udělat. Někdy si myslíš, že stihneš víc, když budeš se starat, když budeš už pracovat, když už budeš přemýšlet, jak to všechno vymyslet, jak to všechno udělat. Ale věz to, že každá minuta v Boží přítomnosti navíc je potom třeba půl hodina, takový ty boží dotace. To, když ty nemůžeš, tak prostě, když seš aspoň o minutu prostě díl s Bohem, tak to může znamenat třeba půl hodinu, že Bůh prostě ještě bude k tobě promlouvat, Bůh tě ještě bude daleko více posilovat. Protože ty jsi namodlený, ty jsi zůstal v jeho přítomnosti, ty jsi vyzbrojený, ty jsi posílený a to je důležitý. Takže žádná chvíle v Boží přítomnosti není ztracená. Žádná chvíle v Boží přítomnosti není ztracena, ba naopak. Když zůstáváš v Boží přítomnosti, když jdeš, uctíváš Pána, modlíš se k němu, tak on přichází a on tě potom dotuje. On tě dotuje prostě. Když ty nemůžeš, tak on tě zadotuje. On přijde se svojí nadpřirozenou silou. Haleluja, zažili jsme to někdo. Tak to je skvělý. Václav to zažil. A věřím, že i ostatní. Haleluja. Je důležité být s Bohem. Je důležité zůstat v jeho přítomnosti. Haleluja. A v Táboře jsme byli v pátek evangelizovat. Už ani nevím, kolik jsem rozdal letáčku. Ale bylo to tak do 10. Někteří lidi odmítají, někteří přijmou, někteří si nechají říct něco víc, někteří se nechají třeba pomodlit. Byli tam i znovu lidi, kteří se znovu zrodili přímo na ulici, ne teda se mnou, ale došlo tam k tomu asi 6 lidí, což je výborné skóre. 6 lidí v Božím království, to je prostě velká sláva. To je velká sláva. V nebi měli obrovskou radost a já věřím, že ten čas tam nepřišel na zmar a naopak, že jsme byli povzbuzeni, posíleni ve víře, že se tam promlouvali dobré svědectví a že tam znělo Boží slovo, které má moc nás budovat.
ale hodně tam byl kladen i potom v závěru důraz na chválu a uctívání. Tam celý večer v podstatě, když se ani nekázalo a přešlo se jenom, byli jsme v uctívání, byli jsme v Boží přítomnosti a Bůh dělal to, co bylo potřeba. A to je důležité, nechat na sobě Boha pracovat. Když přijde Bůh, tak nemusíš se, někdy se modlí, ale někdy je dobré zůstat jenom v Boží přítomnosti a nechávat Boha působit. Říct, Bože, chci víc a nechávat, ať Bůh na tobě pracuje. A otevřít se mu, nemusíš se ani modlit, prostě jenom zůstat v té přítomnosti a to na té působí. Protože hudba má velký duchovní význam. Myslím si, že hudba je velký boží nástroj. Když Saula se zmocňoval zlý duch, nějaký démon, tak když David hrál, tak on byl uklidněný. Takže hudba má takzvaně, bych řekl, po modernu relaxační rozměr. Ale není to nějaká meditace, nějaká vyvanutí, ale je to přiblížení se k Bohu. Naprosto vědomé přiblížení se k Bohu, když se mu otvírám a hudba působí, uctívání působí a Bůh nás činí. Takže byli jsme pozbuzení, Bůh je velký, Bůh chce konat v našich životech. Jsem rád, že jste včera byli v Dobružce, ti, co tam byli. Jsem rád, že se tam rozdávalo Boží slovo, že jste tam někoho zradili dokonce od nějakého skoku. Bez padáku teda, ale teda, a že jste ušetřili drahocenný lidský život. Věřím, že ten člověk si mohl zapamatovat jednu věc, že jste tam něco žvali o Ježíši a že mu to může utkvít hodně těžce v hlavě a že si na to může vzpomenout. A tak promlouváme, ať si ten člověk na to vzpomene v tuto chvíli ve jménu Ježíše, Pane, dotkni se ho, způsob jeho životě průlom, ať vyhledá církev, třeba i tady v Kunvaldě, a nebo tam, kde je. Pane, život církev, dotykej se ho a dej, ať si nešáhne život, ale ať tebe pozve do svého života, ať se zamyslí nad tím, co tam slyšel, někde pod tím balkonem, ve jménu Ježíš. Takže jsem pozbuzený z toho, co se děje, Bůh zasahuje, Bůh mění lidské životy, Bůh se dotýká lidí, Bůh uzdravuje i v dnešní době, Bůh dělá zázraky, Bůh se pohybuje a Bůh jedná. Bůh není statický, Bůh není někde v nějaký krabičce v církvi od 10 do 12, nebo od 9 do 11 a potom šluz, Bůh přestane působit, zůstane tady na tom místě v tichu, počká na nějaký první tyhle turisty, ne. Bůh je v našich životech. Boha tady nenecháš, Boha si vemeš sebou, Bůh žije v tobě, ty seš krámem Ducha Svatého, to je o tobě prohlášený. A proto máš své tělo vydávat Ježíši, ne hříchu, haleluja, aby se tam Duchu Svatý mu líbilo. Když své tělo vydáváš hříchu, no tak Duch Svatý tam není rád, protože hřích ho vypuzuje, hřích ho vytěsnává ven a není dobrý. Ale když dáváš své tělo, propůjčujte své údy spravedlnosti, je napsáno, když jste dříve propůjčovali nepravosti. Když dáváš své tělo Bohu, když ho chválíš svým tělem, i když se těličku nechce, když mu řekneš prostě ne, teďka budeš chválit Boha, zvedneš si dokonce ruce, i když seš unavené a prostě otevřeš tu pusu, tak prostě se dějí pak věci. Bůh to poctí, protože on vidí, že tvé tělo je znavené, ale ty přemůžeš své tělo čím duchem, Duchem Svatým, který žije v tobě. Takže Bůh je v tobě, je to úžasná věc. A já bych přečetl dneska z Jana z 5. kapitoly, po 19. verše, tam je něco o Ježíši a o tom, jak on dělá anebo nedělá. Jenom Evangelium 5. kapitola od 19. verše. Ježíš jim řekl, a teďka si to vztáhněte na sebe, když tam bude to slovo syn, tak si to vemte, že to mluví o vás, jo? Bible. Amen, amen, pravím vám, syn, nebo můžete to vztáhnout na sebe, nemůže sám od sebe činit nic, než to, co vidí činit otce. Co činí otec, stejně činí i jeho syn. Vždyť otec miluje syna a ukazuje mu všecko, co sám činí. A ukáže mu ještě větší skutky, takže úžasnete. Haleluja. Takže vidíme, že Pán Ježíš nemohl si dělat jen tak, co chtěl, ale on dělal to, co dělal otec. Až mi někdo bude povídat, že Bůh to s námi nemyslí tak dobře, tak
nevím, kterou Bibli čte, ale rozhodně ne tuto. Protože Ježíš, kudy šel, uzdravoval. Tam je napsané v Bibli mnohokrát všechny nemocné. Bůh, Ježíš, když chodil po této zemi, odpouštěl hříchy. A to ještě nevykonal oběd na kříži na Golgotě. On odpouštěl hříchy, on mluvil k lidem. On mu na lidech záleželo. On se k lidem dokázal sklonit. On se jich nebál, i když byli nemocní. I když byli smrtelně nemocní. Dokonce i když byli mrtví. On se jich nebál, neřekl, helejte, mrtvole, já nepůjdu. Mohl to říct, možná, že je to i nějaký židovský zákon, já nevím, vaše by to možná věděl. Jestli židé se můžou dotýkat nějak mrtví nebo něco. Tam se musí to jako předního očistit, no. Je tam nějaký předpis. Jo, takže on mohl říct, helejte, já budu ctít zákon, já chce, že Jairovi je nepůjdu. Navíc mě tady ta žena s krvotokem vydudala z mýho zázraku. Dneska ze mě odešla boží moc. A oši, jdu se modlit na kopec za svým otcem a nevím, jestli to do rána rozdejchám, jestli se zas nabiju. Ne, on byl pořád činej, duchovně byl nabitý. On si uvědomoval Ducha Svatého v sobě. Ducha Svatého v sobě. A apoštol Pavel říká, když jsem slab, tehdy jsem silný. Když je tělo slabý, když se cítíš utlučený, možná i duševně jako vydudaný, tak v tu chvíli jsi duchovně silný. Víš proč? Protože dáš prostor Bohu. Protože už se do toho tolik necpeš a protože Bůh může přijít a převzít to. Bůh může přijít a převzít. Takže, co činil Ježíš? Ježíš činil všude dobře. On prokazoval dobro, on zjevoval Otce. Co viděl dělat Otce, dělal i on. A co my jsme viděli dělat? Ježíše na této zemi můžeme dělat tady také. Protože máme koho? Ducha Svatého. Činíme to stejnou moci, jako to dělal Ježíš. Úplně to stejno. Není v tom žádný rozdíl. No jo, ale Ježíš byl Ježíš, to byl Boží syn. Ty jsi taky Boží syn a Boží dcera. Je to o tobě napsáno. Je to o tom, jestli si to budeš uvědomovat, jestli si to budeš přivlastňovat. A není špatného na tom, že chceme být jako Ježíš. Že chceme být jako Ježíš. Proto budeme dělat to, co vidíme dělat Otce. To, co vidíme dělat Ježíše. To, co on tady dělal na této zemi. Takže když se na něco pak ptáme, jestli máme říct evangelium, někteří lidé zjišťovali, někdy křesťané věřící, dělali z Boha složitý stroj a zjišťovali, jestli Boží vůle říct evangelium. No tak na to se nemusíš ptát Boha, na to nemusíš se 3 hodiny modlit v jazyku a 2 hodiny v češtině, aby zjistil, jestli máš říct sousedovi evangelium. To nepotřebuješ. To je úplně jednoduchý, takhle, jo, je to Boží vůle. Bůh chce zachránit souseda, Bůh chce zachránit každého člověka. Bůh nikoho nevyděluje, dosud je čas milosti, proto se smiřte s Bohem, je napsáno v písmu. Takže dělej to, co vidíš, dělat svého Otce, to, co vidíš dělat Ježíše, to, co dělal Ježíš v Biblii. Když potřebuje člověk pomoc, tak mu pomož. A nemusí to notně, že mu musíš hnedka vysypat peněženku. Může to být služba lásky. Můžeš mu říct dobré slovo, můžeš mu říct evangelium, můžeš ho povzbudit toho člověka. Můžeš mu říct, hele, Bůh tě miluje. Já nevím, jaké seš situaci, ale Bůh tě miluje a on o té situaci ví. A jestli chceš, tak se můžu za to modlit. Jestli mi řekneš, co tě trápí. Mnoho lidí to přivítá. Mnoho lidí to přivítá. Myslím si, že už ubývá těch machrů, co na všechno, kterým všechno klape. A když jim všechno klape, tak si nemyslete, že jsou vevnitř někdy šťastní. Někdy jsou, někdy ne. A vždycky je to o tom, že my máme co předat. My máme Ducha Svatého, my máme pravý život, který je Ježíš Kristus. A to je nádherná věc. To je nádherná věc, že my můžeme žít život v plnosti, v té ryzosti, v té pravosti, tak jak to Bůh vždycky zamýšlel. Bez nějakých přívažků, bez hryzání svědomí, bez pocitu neodpuštění, bez naštvanosti. To je skvělá věc, protože fura lidí žije v naštvanosti, fura lidí žije v ukřivděnosti. Haleluja. A tak dělejme ty skutky, zjevujme Boží slávu. Já se modlím, Pane, chci vidět více tvé slávy ve svém životě. Chci vidět, jak se to děje skrze mě. Chci vidět, jak se to děje skrze mě.
Kdyby Bůh chtěl, aby se to dělo skrze někoho jiného, tak to řekne někomu jinému. Ale v Božím slovu si čteš, každý sám pro sebe si můžeme činit, že máme dělat to, co vidíme dělat Otce. Že máme dělat to, co vidíme dělat Ježíše. Že máme to stejný dělat. Že máme být podobní Bohu. On nás stvořil ke svému obrazu. On chce, aby Boží slovo přišlo v moci a ve slávě i k lidem. Aby lidé byli dotčeni Bohem, aby řekli, jistě mezi vámi Bůh. To je úžasná věc. Prostě když člověk někomu řekne něco, co by přirozeně nezjistil. Já to teď moc krát nemám tady tyhle věmy, ale věřím tomu, že tohle, že zase přijdou. A je úžasný, když řekneme člověku, co v jeho životě je, třeba co může trápit, nebo řekneme, jak se říká, uhodíme hřebíček na hlavičku. Protože ten člověk řekne, jak to víš, že mám tenhle problém. No a ty to nějak jinak nevíš, než ti to zjevil Duch Svatý. Ty jsi to přirozeně nemohl zjistit, ale zjevil ti to Duch Svatý, tak mu to řekni. No, mě to řekl Bůh, Duch Svatý prostě. A ti lidi jsou pak potom hrozně dotčení a nechají se zase pomodlit, jsou přístupnější. Protože to děsně naladí, oni si řeknou. Jsme byli v Tesku nakupovat na tom pobytě a vzali jsme jednoho kluka z toho pobytu a on měl telefon a my jsme platili za Netko a s Tomíkem u pokladny a on měl telefon a do něj povídal prostě, co se tam děje na tom festivalu na ty dovolený a říkal, no a pak tam měl takový proroctví a to bylo jako by na mě a tohle a ta kasařka, to byla mladá holka, mu vykulá oči. Říká, pomalu zapomněla markovat, tak se mi říkali, že tam ty švíkačky, ona byla úplně tohle. Musel podstoupit, protože ona byla úplně jako rozhozená tím, co slyšela, ale zároveň jí to přitahovalo. A to je ono. Prostě ty lidi to přitahuje, nějaký proroctví, co to je, jo. Teďka cítí to záhadno prostě v tom, jo. A Bůh může říct proroctví ze svého slova nebo i skrze člověka. Může ti něco připomenout, i co je v Božím slovu. Já mám hodně proroctví, kdy mi Bůh zjeví prostě Boží slovo. Úplně jednoduchý a přesný. A hlavně prostě je to úplně vždycky ušitý na míru. Kdykoliv Bůh mi něco řekl do mého života, tak použil, ne kdykoliv, ale hodně používá Boží slovo. A když tam je Boží slovo, tak to je úplně paráda, protože to je ostré. Ono to rozsekne prostě všechno, i to duševní, co bychom si tam chtěli třeba přemyslet a tak dále. A naprosto to krásně rozdělí a vytřídí to a Boží slovo je úžasné, on osvobozuje. A tak bych vám chtěl přečíst ještě Žalm 23, kterým bych se chtěl trochu zaobírat. Ten určitě všichni známe, ale našel jsem tam nový důrazík skrze to, co jsme tam slyšeli. A to se mi hodně líbilo. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. Dopřává mi odpočívat na travnatých nivách, vodí mě na klidná místa u vod. Naživu mě udržuje, stezku spravedlnosti mě vede pro své jméno. I když budu rovný šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou si ty. Tvoje berla a tvá hůl mě potěšují. Prostíráš mi stůl před zraky protivníků, hlavu mi olejem potíráš, kalich mi po okraj plníš. Ano, dobrota a milosrdenství provázeně budou všemi dny mého žití. Do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů. Haleluja. Jenom překladu je napsáno, Hospodin je můj pastýř, nic mi neschází. Jo, že ti prostě nic nechybí. Když je Bůh tvým pastýřem, když je Bůh tvým pánem, když se necháš jim vést, tak ti nic nechybí. Nic ti neschází, nemáš nedostatek. Nemusíš strádat. Nemusíš být v napětí. Že Hospodin tvým pastýřem, protože on tě chce vést, on tě chce pást, ale ty se musíš nechat. Bůh tě nebude prostě tahat za ruku a pohlavkovat tě a tohle. Ne, on chce, abys ho následoval. On jde před tebou a ty ho máš následovat, protože ty znáš jeho hlas, protože ty seš jeho ovečka, protože ty seš jeho, ty znáš, ty to nemineš. Tak se nech Bohem vést. Nech Bohem vést.
Tam je, že vodí mě na klidná místa u vod. Znamená, že ty ovečky, když přijdou k té vodě, tak oni nemůžou pít prostě z toho rychlého proudu, z nějaký bystřiny, ale na klidná místa. On ten pastýř to třeba musí přehradit nějakýma kameny, aby se tam nahromadila ta voda a oni aby se klidně napili. Aby tam neměli prostě ten stres, oni nebudou pít asi z nějaký bystřiny. Takže Bůh to všechno prostě zaopatřuje. Dopřává mi odpočívat na těch nivách. On tě prostě zavede tam, kde je úroda. Tam, kde to funguje. Když jsi s Bohem, tak to funguje. Když jsi mimo Boha, tak to nefunguje. Naživu mě udržuje. Stezkou spravedlnosti mě vede pro své jméno. Tohle se mi hodně líbí. Pro své jméno. Ne pro tvé jméno, ne pro tvoji zásluhu, ale pro své jméno. Protože on prostě chce na tobě ukázat, že ty jsi spravedlivý, že ty jsi Boží milovaný, že ty jsi někdo jiný. Haleluja, že tebe si vyvolil, že tebe vychvátil ďáblu ze spáru, že ve tvém životě byla zlomena moc smrti. Haleluja. I když půjdu roklí šere, smrti nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou si ty. Nevím, proč se to čte na pohřbech. Asi, že je tam mluvený o té smrti, ale nemusí to být, myslím si, vyloženě smrt. Může to být nějaké těžké období. Nemusí to být nutně prostě hnedka konec. A tam je psané, že se nemusíme bát ničeho zlého, protože s námi je Bůh. Můžeme prostě v těžkých situacích odpočívat v Bohu. Víš, jaký je nejlepší odpočinek v Bohu? S Božím slovem na rtech. S Božím slovem na rtech. Ne v srdci s Božím slovem, ale s Božím slovem na rtech. Nejdřív je Boží slovo ve tvém srdci a potom ho musíš promluvit. Že Boží slovo na rtech, když v těžkých situacích, dokážeš prostě říct, Pane, já ti děkuji, že ty na tím máš vládu. Já ti to dávám ve jménu Ježíše, mluvím proti tomu problému, přesouvám ho do moře a tak dále. Tak to funguje, to funguje. Když jenom to chceš nějak přetrpět, tak ti většinou ďábel ještě přisolí. Protože on vidí, už to je tohle. A díky Bohu, že on nám nedá zkoušku nad lidské síly. A že on nenechá ďábla, aby po nás skákal. Ale prostě mějme Boží slovo na rtech. Když přijde těžká situace, veme si ho a mluvme ho, veme ho a říkejme, nic mi neschází, Pane, ty mi dáváš, co je potřeba. Ty mě vodíš na ta klidná místa. Ty jsi se mnou, ničeho se nebojím. A pak je tam nádherný verš. Prostíráš mi stůl před zraky protivníků. Hlavu mi olejem potíráš, kalich mi po okraj plníš. Tady je po okraj plníš. V kralickém je kalich mi plníš, až přetéká. Haleluja. A tam jsem slyšel na té konferenci, že Boží dobrota je vždycky, že nás to ještě překvapí. Bůh tě vždycky překvapí. Ty se za něco modlíš a nějak to Bůh předkládáš, ale Bůh tě vždycky ještě přečí. Ještě to přečí. On ti dá jako bonus, prostě navíc. On to má rád prostě. On to má rád. On je prostě takový. On je prostě takový k tobě. Ty se za něco modlíš a říkáš, Pane, byl bych rád, kdyby to bylo takhle. A on to udělá ještě lepší. On to udělá ještě lepší. On ti dá ještě větší požehnání. Já jsem se zhruba minus tři měsíce, minus půl roku modlil za práci, ve který si mě budou vážit a ve který budu náležitě ohodnocen. A vyznával jsem, Pane, děkuji ti, že docházím do práce, které jsem náležitě ohodnocen, kde si mě váží, kde si mě ceněj, kde jsem pro ně důležitý a kde mi to dává jasně znát. A já jsem se do té práce dostal. Já jsem se do té práce díky Bohu dostal. Haleluja. Takže neboj se být před Bohem velkorysý. Neboj se si říct, co potřebuješ. Protože Bůh chce, aby se ti dobře vedlo. Bůh chce, aby si prosperoval. Aby ses měl dobře. Takže neboj se prostě říct Bohu, Bože, já chci tohle a tohle. Neboj se prostě trochu, nacaď to. Neboj se si říct víc. Někdy k Bohu přistupujeme a říkáme takový, jako co si myslíme, že už je jako strop. Ale ještě víc to rozšířme. Řekni, Bože, já chci ještě víc.
a upřesněme to, že chceme ještě víc prostě a tohle. A stejně tomu překoná. Stejně tomu překoná. Takže se neboj být ve svých prozbách velkorysí. Prostě říct Bohu úplně ještě zvyš tu laťku pro Boha. Pro něho to není nemožný. Pro něho to není nemožný. Protože podle tvé víry se ti potom stane. A když ti tu laťku povýšíš, než když ji necháš na ty úrovni, co si myslíš, že by bylo jako tak ideální, a když si dáš ještě navíc, tak Bůh to poctí a ještě to překoná. Bůh to poctí a ještě to překoná. A já vám můžu říct, že jsem nezažil práci, kde by se o mě, jak se říká, takhle starali, jak jsem teďka. Kde by prostě si mě tak vážili, jako jsem teďka. Kde se mnou počítaj, kde mi fanděj a kde mám podporu toho vedoucího. Prostě to je úžasný Boží požehnání. A Bůh se zjeví ve tvém životě. Normálně si řekni po Bohu, co chceš, když k němu přistupuješ. A neboj se přitlačit. Bůh to pro tebe má. Bůh to pro tebe má. On chce, aby se měl dobře. On chce, aby tvůj kalich přetékal. Hlavu mi olejem potíráš. Když se na hlavu lil olej, to znamenalo pomazání za krále, za kněze, nebo já nevím, za koho. A nebo proroci vylívali většinou olej na hlavy králu. A takže Bůh tě pomazává, Bůh tě pomazává, Bůh tě uschopňuje. Bůh tě uschopňuje k tomu, aby si prošel vším, aby si byl schopný. Bůh ti strojí stůl před zraky protivníku. Mnoho lidí na tebe možná bude naštvaný, protože se ti bude dařit. Ale ty se jimi nezabývej. Protože Boží plán pro tebe je, aby se ti dařilo. Aby ses měl fajn. Protože jinak by to Bůh nenapsal do té Bible. Ale on nám strojí prostě hostinu před zraky protivníků. I když nám to ti lidi nepřejou, prostě Boží sláva na nás počívá. A my si užíváme Boží dobroty, i když druzí říkají takhle a takhle. I když nám to nepřejou. Když nám to nepřejou, i když proti nám třeba mluví. Aleluja. Takže Bůh je lepší ještě než tvůj největší požadavek. A tam je napsané, dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. Někdo z evangelikálních teologů by řekl, no to je silné prohlášení. To by měli z Bible vystřihnout tenhle veršiček. Po všechny dny je budou všemi dny mého žití. Některým lidem z tradičních církví by se tohle moc nelíbí. A nejradši by ten verš schovali v kontextu, anebo ho tak jako napůl polkli. Ale ne! Boží dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. David to měl jasno, protože byl pod vlivem Ducha Svatého, když tohle napsal. Haleluja. A Boží plán pro tvůj život je, aby tě Boží dobrota a milosrdenství provázely všemi dny. Promlouvej nad svým životem dobré věci. Promlouvej do svých dětí dobré věci. Promlouvej do své rodiny, do svého manželství dobré věci. Promlouvej do své práce dobré věci. Promlouvej do širší rodiny dobré věci. Promlouvej to. Haleluja. Někdy se ti zdá, že Bůh už to jako hodně a tohle. A promlouvej dál, ještě víc. Neboj se. Bůh to má. Bůh to má. Ho nevyčerpáš. Nespokoj se s tím, co ti dál. Ale promluvej dál a říkej, Bože, ty jsi úžasný a tvé milosrdenství mě provází a děkuji ti, že mi dáváš ještě víc, že mi ještě přidáváš. Proč ne? Proč ne? Bůh chce zjevit na církvi, Bůh chce zjevit na věřících lidech tomuto světu svoji slávu. Lidi čekají na zjevení prostě Boží slávy. A když ji uvidí na nás, oni za námi přijdou. Oni za námi přijdou. A tam je napsané, do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů. Hospodinův dům znamenal Boží přítomnost ve starém zákoně. Choď do Hospodinova domu, choď do církve, choď tady do sboru. Ale je. A zůstávej s Pánem i doma. Zůstávej všude, kde se pohybuješ. Když jsou prázdniny,
A nevím, co to u nás v lidech je, ale občas nám před svakem v hlavě nějaký takovej, si myslíme, že když jsou prázdniny, takže že můžeme mít i duchovní prázdniny, ale ono to takhle nejde úplně aplikovat. Protože maličko zřívneš, maličko pospíš a chudová tvá přijde k tobě, že? Jak je napsáno v přísloví. Takže nelenuj, to, že jsou prázdniny, je pěkná věc, užívej si sluníčka, užívej si toho, co nemůžeš dělat v zimě a na podzim. A nezapomínej na svého Boha, ber ho do každé situace, nenech se zlákat zdánlivou pohodou a zasívej do Božího království, zasívej modlitby, modli se za své blížní, modli se za sebe, modli se za záchranu této země, modli se za další a další věci. Když si otevřeš internet, tak tam je podnětu k modlitbám a toho ani neotvírej, můžeš začít prostě ve své rodině, můžeš začít prostě se modlit za sbor tady. Začni se modlit za ty věci, které jsou kolem tebe, ty nejbližší věci. Modli se i potom za ty další věci, ale modli se za to, co tě obklopuje. Promodluj ty věci, buď s Pánem, zůstaň v Boží přítomnosti a neboj se být ve svých žádostech velkorysý, protože Bůh tě stejně přečí. On je dobrý. Jedno prohlášení jednoho kazatele zní: my nemáme kapacitu o tom přehánět, že jak je Bůh dobrý. My jako křesťané nemáme opravdu kapacitu na to přehánět, jak je Bůh dobrý. I kdybychom říkali furt dokola, že je dobrý, tak stejně to nedokážeme vyjádřit. Bůh je opravdu dobrý. Bůh je skrz naskrz dobrý a má pro tvůj život úžasný plán. Úžasný plán o hojnosti, o dobrých věcech. Ježíš přišel, aby se stal tvým pastýřem. A je potřeba se nechat vést. Tak děkuji ti, Pane, za to, že jsi s námi, za to, že jsi na tomto místě, za to, že ty s náma chceš zůstat doma, že s náma chceš zůstat v práci, že s náma chceš zůstat tam, kde se pohybujeme. A tak, Pane, my tě zveme, my se otevíráme tvému působení Duchu svatý. My říkáme, Pane, spolu s tebou, že bez tebe nemůžeme činit nic. Bez Ducha svatého nemůžeme udělat nic, co by mělo věčnou hodnotu, co by přetrvalo, co by bylo trvalé, co by bylo dobré a co by bylo opravdu výborné. Pane, my se ti otvíráme, my bez tebe nemůžeme dělat nic, my bez tebe nemůžeme žít, já bez tebe nemůžu existovat, Bože, a tak se ti otvírám do široka, aby ty si ještě více vešel do mého života, aby ty si více zjevil své slávy skrze můj život a skrze život každého, kdo je tady na tomto místě, Pane. Modlím se, aby byla zjevná tvá sláva, aby byly zázraky viditelné, aby přicházela tvá moc, Pane, když jsme slabí, aby přicházela tvá moc, aby se zjevovala tvoje sláva, aby jsme byli smělí v promlouvání evangelia, aby jsme byli smělí v žití evangelia jako životního stylu, aby jsme byli ostří, Pane, aby jsme nebyli otupeni, aby jsme byli pořádně slaní, aby jsme byli pro tento svět výzvou, aby oni chtěli zakusit Boha, kterého my máme, aby oni chtěli to, co máme my, aby oni byli úplně tím touhou stravování, aby jsme jim o Bohu mohli říct, aby byli stravováni touhou, Pane, po tvém slově, po evangeliu. Modlím se tady za celý Orlické hory, Pane, aby přišlo tvé navštívení, aby ses dotýkal, Pane, lidí, aby ty lidi, s kterými jsme mluvili v tom táboře, aby lidi, s kterými jsme mluvili v Dobružce, aby ti lidi, s kterými jsme mluvili v Žamberku a všude, kde se jezdilo, aby se jim vybavilo, Pane, tvé slovo, aby navštěvovali církve, aby chodili do živých sborů, aby žili, Pane, vztah s tebou. Aby nežili náboženský život, ale aby žili vztah s tebou, Pane. Aby tebe brali do každé situace, aby si na ně působil, Bože. Aby se naplnili sbory, aby prostě až tady bude příště ta akce Awakening, tak aby tam nebyli sami cizinci, ale aby tam byla 90% Čechů a zbytek cizinců, Pane. Haleluja. Tak chceme vidět opravdu zaplněné stadiony, ale Čechy. Chceme vidět zaplněné prostě modlitevny Čechy. My chceme vidět, Pane, jak se pohybuješ v tomto národě, jak mocně působíš skrze nás, jak se dotýkáš lidí, jak se uvolňuje z nás ten oheň, to pomazání, jak se dotýká lidí Boží dobrota, jak mění jejich životy, jak oni se s tebou setkávají, když se setkají s námi, Pane.
Protože mnoho lidí, když se setkalo s věřícím člověkem, tak řekli, já jsem v tom člověku viděl Ježíše, já jsem v tom člověku viděl něco víc. Ale jo, to je tvoje láska, pane. A proti té není žádná zbraň. Pane, tvá láska je nejsilnější. Tak tě uctívám na tomto místě a děkujeme ti za tuto chvíli, kdy jsi byl tady mezi námi. A jdeme, pane, dál. Neseme tu pochodě, neseme vevnitř toho Ducha Svatého, stejného Ducha Svatého, kterého si poslal, aby žil v nás. Tak jsme plní vděčnosti, pane, co jsi pro nás udělal, co jsi pro nás způsobil, co jsi dal do našeho života. A nehodláme si to nechat pro sebe, ale hodláme to předávat. Sláva tobě, Ježíši, ve tvé svaté jméno. Amen. Amen.